chlapi, gol proti Teplicím, teď dva, našel si svůj klid? Tak klid, já doufám, že střeleckou formu spíš než klid, ale jsem samozřejmě rád, že jsme to dneska zvládli, 3-0 je super výsledek a kdyby jsme tohleto nezvládli, tu odvetu, tak by jsme byli za hlupáky, ale já si myslím, že tohleto snad to zvládneme, musíme to zvládnout. A Vojvodina nepříjemný soupeř? Tak co jsme koukali na videa, tak jsem z nich měl velký strach, ale myslím si, že dneska to nebyl od nich asi úplně ideální výkon, protože nebo od nás byl tak dobrý, to nevím, to už těžko říct, ale protože bychom tam měli ještě 3-4 šance navíc, co jsme mohli dát, oni si nevybavu, měli tam nějaký nebezpečný situace po tom našem druhém gólu, co jsme dali, tak jsme možná trošku zbytečně přestali hrát, takže měli tam pár nebezpečných akcí, ale žádnou šanci z toho neměli a my jsme si to naštěstí pohlídali. Jak jsi užíval po gole, když celý stadion skandoval tvý jméno? Tak je to krásný, když 10 tisíc lidí křičí moje jméno, takže to si užívám úplně, to je nejkrásnější pocit asi. Čím myslíš, že pojedeme do odvety? Tak nedostat gol a hlavně to nám stačí k úspěchu, ale samozřejmě nebudeme chtít jen čekat na soupeře, protože to se nám tady nevyplatilo z Maccabi naposled, takže uvidíme. Myslím, že nás trenéři dobře připraví a odvetu zvládneme. Ty poslední zápasy se nedařilo střelecky, teď myslíš, že jsme to teda prolomili? No tak poslední zápasy, když jsme i ty góly dali třeba dva, tak jsme zase takový góly nególy dostali z takových standardek třeba nebo takových ani ne tak nebezpečných situací, to jsme si tentokrát pohlídali a krásný výsledek 3-0. Děkuju. Prosím. Tak když jsem tady byl naposled, tak jsem byl hrozně moc smutný a byl to asi nejhorší okamžik mý kariéry a dneska je to samozřejmě pozbudivý, ale na druhou stranu je to jenom poločas, takže žádný ukolíbání a určitě pozbudivá, že jsme konečně uhráli nulu a 3 góly na vrch, takže jako start je to výborný. Dá se říct, že do Srbska teď pojedete už v klidu, díky tomu náskoku? Tak klidu rozhodně ne, víme, že jsme uhráli dobrý výsledek, ale budeme chtít i tam uhrát nulu a ale když střelíme vlastně gól, tak dá se říct, že už tam bude po zápase, takže jedeme tam s toho hrát góla. Ty jsi těšil na možná trošku ofenzivnější pokyny, i to bylo vidět na tvý hře, že jsi snažil hrát vysoko. Byl to záměr? Nebo? Tak já bych to poopravil, protože i trenér Koubek po nás chtěl, aby jsme byli aktivnější, bohužel se nám to ne až tak dařilo. Dneska bych řekl, že to bylo lepší, takže jak trenér Koubek, tak trenér Krejčí chtějí, aby krajní obránci útočili a my jsme se snažili, moc se nám to nešlo a dneska se nám to konečně povedlo. V čem byl ten zápas jiný než třeba s Maccabi, kdy Maccabi tady vyhrálo a vy jste ztratili to důležitost? Tak prostě hájili jsme náskok, hráli jsme o strašně moc a nezvládli jsme ten zápas, bylo to z naší strany ustrašený, báli jsme se o výsledek, dneska jsme šli s čistou hlavou do toho zápasu s tím, že chceme vyhrát a na druhou stranu nechtěli jsme soupeře pouštět do šance, což se dařilo, myslím si, že si za celý zápas nevypracoval jedinou golovou šanci, takže za to jsme rádi. Myslíš, že se pročistila teď atmosféra v kabině hodně i tím tu změnou trenéru, tam někdy padá? Tak vždycky, když se změní trenér, tak je to nějaký nový impuls a i když na druhou stranu nemyslím si, že ty zápasy předtím až na Maccabi jsme hráli špatně. Měli jsme vždycky hodně golových příležitostí, bohužel nám to tam nepadalo, takže teď jsme rádi za to, že nám to tam padlo, i když další šance jsme zase zahodili.